Tak, zdar na zdar, lovci monster, vítejte a vítejte. No, to je ten bullshit, co tam dělá tu energii nějakou. A... Je, hele, tamhle dědeček hříbeček. Co nám povíš? Co jsem dostal? Aha, skvělý, no. Takže, hurá na Dodogamu. Vezmeme to, mě na mě utočejí ty pterodaktylové. Vezmeme to rychle, já mám zase tu Defender Switch Exu. Takže si myslím, že to nebude... A nemám ty. Flashpody. Takže si myslím, že to nebude dlouho trvat. Myslím si, kdo tady řve? Tamhle už nám dole chodí, jestli je to vidět. Dodogama. Jo, uragán je tady. Upřímně mi uragán přijde... takovej, řekl bych, těžší, no, dobře, vidíme do Dogamu. Těžší než třeba ten Nergigante, se kterým jsem teďka zápasil, protože Nergi prostě s váma bojuje jako, jo, přesně tak, rovnej s rovným, kdežto, nebo rovnej s rovným. Je ten souboj takovej prostě na ty... Řekl na takový ty heavy, jako heavy buildy, nebo jak to říct. Kdežto uragán, to je najednou chytí rapl, začne se tam takhle kutálet jak magor. Jen si zařvi. Hele, jak to, že mám... Když jsem se byl najíst? Jak to, že mám tak malý život? To vypadá, že mi ta hra normálně schodila ty bonusy z toho. Fakt, že jo. Hele, Dodogamo... Jo, Dodogama je v podstatě úplně stejná jako Great Jagras. Taky fluše prostě, sice ne ty natrávený zbytky, ale fluše lávu. Jo, teď hořím. Dobrý. Ty jo. Že jak mám tu Switch Exu otevřenou, tak se ani Můžeš vzít ty kytky? Tak se ani nemůžu pořádně pohybovat. Dobře. Jo, teďka se nažrala nějakého kamení, rozpustí to v břiše a bude flusat kusy magmatu. No, to je přesně ono. Rychle pryč z toho. Co si tam rozbila, Dodo? Jo, zase jsem se chytil do vlastního komba, prostě tady Dodogama už je dávno pryč, já tady pořád mávám tím mečem. Tak, zadarmo se tady... Aha, tak to už jsem vyčerpal, okej. Okay. Vezmeme nějakou bodpailu tady. Jo, Dragonbone relik, dobře já. A kde jsou ty? Jo, tamhle, Vigor Vospy. Vyléčíme.
Tak, kudy jít a kam se dát? Já si udělám ještě takhle jednu věc. Dám si na dodu takhle špendlíček. Tak, veďte mě včelky. A asi to bude chtít cool drink. Dobře. Tohle si nemůžu odpustit. Jo, to je ta karbalita, to je to, co já potřebuju na tu novou sekérečku. A Dodo se nám tady vesele poflakuje. Já si můžu dát ještě tohle. Vydrž, Dodo. Tak, dobrý. Jdem na to, pojď. Jedna, druhá. On jsem ho odrazil od sebe, ty. Dobře. Paráda. A když vám nepřítel ukazuje břicho, jak říkal Elánius, tak ho do něj kopněte. Dobrý. Co to bylo? Co mě to odhodilo? Jo, já jsem na sobě měl tu, ten výbušnej, ten, jak se to řekne slušně. Tak, ty dostaneš tak jeden výbušnej do kebule. Do ramena. Ty, ale to bylo podlý, Dodo. Jo, teď vlastně už bych byl mrtvej. Ale můj kocour zareagoval včas a plácnul na mě ten hojivej gel. Přijde mi, že Dodo asi kulhá už. Necháme ho. Co je to tady? Šutráky, ty nechci. Necháme ho v klídku jít. Ne, Dodo tam žere zase šutry. Ne, dobrý, spí. Tak, Dodo tu. Dodo usnul tu na zemi pokryté slzemi. Dodo jedna, Dodo druhá. Nice. Tak to byla Dodo Gama. V podstatě takový nejsnadnější bubáček z toho LD. Není tady něco, že to nestihnu, protože mám zkrácený čas. To nevadí. Kouknem na zbroj, která bude s Dodo Gamy. Co pak jsem to dostal? Antidotový dževel. Poison resistance skill, no ten zrovna nepotřebuju. Tak, můžu jít za Dodem teďka do arény ještě. Jak jsem ho chytil, dobrý. Item can be delivered. Super, něco jsem získal, ale vůbec nevím co. Co kdo po mně chtěl? B.
Barnostalon? To jsou ty pterodaktylové, co tam otravujou, tak to ani nevím, že jsem dostal. Je, a tady to můžu odevzdat, super. No, tady toho Gyarotoduse furt tam nemůžu na něj natrefit, on jako kdyby zmizel z té mapy, když tam jdu jako bez questu na něj. Vůbec tomu nerozumím. A jo, Great Gyros, tak Gyros mi taky tam furt nějak se vyhejbá. Koukneme, jestli už nemá nějaký flashbugy, ty bych fakt nutně potřeboval. Ne, ještě nic. Máš to pohnojený, kámo? Na sedm těch kol dopředu mu to pohnojíme. Tak jdeme ještě k tomu kováříkovi. A co pak? Co zase po mně chcete? Co za to dostanu? Já to mi neřeknou, aha. Nějakou pláštěnku novou dostanu. Jo, ta je, že jo, ta už není modrá, ta je zelená, protože prostě Dodo je taková socka. Co to dává? No, tak artilérie nepoužívám, blast resistance, no. Poměrně specifický, jak to vypadá. Tak to ani nosit nechci. To mě štve, že těm ženským tady u těch zbrojí dělají, že mají ty strašný takový kejty. Nemluvě o těch ramenou, proč to nevypadá jako třeba... Jo, hele, mimochodem, už mám ty ratiání, to jsem ani nevěděl. Aha. Jako bych nic neřekl. U chlapa tady ta zbroj vypadá úplně super, ty, a u ženský udělají tohleto, no. Já si tu postavu snad změním. Třeba Anjanat, tam je dobrá zbroj. Proč nevypadají všechny takhle hezky? Nebo jako ta kostěná? Moment, Cici je dělá co? Jo, to je tady ta uchylárna. Kulujaku dělá... No, dejme tomu... No, to nevypadá zase tak blbě. Critical Eye to umí, ale jenom první level. A mimochodem to není zas tak blbý. Chodit nebudu. Moje favoritka je kostěná prostě. Ne. Jo, z Devila vlastně je dobrá zbroj. Z Devila je dobrá zbroj, ale... Ty bonusy jsou celkem na houby. Jako nemá těch bonusů moc. A ten Battle Ghost, nebo jak se jmenuje, ten tady ještě není, koukám. Kolik chce těch? 13. Fucio. Ne, tak to je ještě něco jiného. Já jsem... Jo, karbality já jsem sbíral předtím. Ne, karbalitů mám hromadu. Asi udělám jenom výpravu, kde s neomezeným časem budu pobíhat po mapě a sbírat ty šutráky. To je přesně ono, co mě na téhletý hře štve. Ten důraz na ten grind. Chceš lepší sekeru? Tak si jdi farmit prostě ten matroš na to. Jestli mi zase ty bonusy se nenačtou, tak se budu zlobit. No, to byla Dodogama.
A příště půjdeme na asi Lavajoše, protože uragán je fakt oprus a ten mě fakt štve. Jsem řekl asi 150krát za sebou fakt teďka, že jo. Což, co naděláte, kdo má dneska všecko. Tak zase někdy, čus čus.